kdo veřejně hanobí prezidenta, ruší výkon jeho pravomoci a snižuje tak jeho výkon. Pozor, kouzátka. Vláda podá demisi. Zaorálka. Odvolání ministra financí Andreje Babiše. Zaorálka. Vyřešení pozice ministra financí. Zaorálka. To znamená, jsem připraven. Zaorálka. Moment! Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. Co je podstatné? Učinit účetníka. Že vláda podá demisi. A to je... Andrej Babiš už se několik dnů na tu roli účetníka velmi intenzivně připravuje. Moment! Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. After 7 years in the opposition towards European integration. Vláda podá demisi. To je... Andrej Babiš už se velmi intenzivně připravuje. Moment! Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. We will win. We must win. Dear friends, no more tax havens. Vláda podá demisi. To je, Andrej Babiš už se velmi intenzivně připravuje. Moment! Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. And I am very happy of the European Commission, but take it. Velvet Revolution. Vláda podá demisi. To je, Andrej Babiš už se velmi intenzivně připravuje. Moment! Kunda sem. Kunda. Kunda tam. Kunda. Fakt tomu nerozumím. Kunda sem. Nechápu to. Kunda. Nikdo tomu nerozumí. Kunda tam. To je nesmysl. Kunda. Já tomu nerozumím. Hezký večer, milí diváci. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik. Jako. Oh.